tě zdravím. V dnešním videu ti ukážu a především vysvětlím, k čemu slouží pletací stroj, co to vůbec je a jak ho můžeš využít. Pletací stroj je tenhle ten krásný veliký kruh, který teď vidíš. Mám veliký, ten má 46 jehel, existuje ještě malý a střední. A doma ještě máme teda ten střední. Zatím jsme ho moc nevyužívali a vím, že se na něm dají dělat hračky, takže určitě znovu začneme s ním vyrábět, protože na tom malém dělají moje dcery a já jsem si pořídila ten velký a zvládají už i teda ten velký, není tam žádný rozdíl, jenom to má více jehel, jinak je to to stejné. A je na tom právě perfektní to, že na to může plést kdokoliv. I ten, kdo s jehlicemi si nerozumí, neumí s nimi, nebo naopak ho to nebaví, tak může plést díky tohoto stroje. Stejně tak na to můžou plést i tvoje děti. U mě na tom dělají obě dvě holky, 3,5 a 5,5 let a zvládají to perfektně. Akorát jim s tím pomůžu, protože mi prvně to musím nahodit tu přízi na to a naopak sundávání je taky na mě, protože to by zatím nezvládli. Občas to dělá problém teda i mě, to se ti přiznám. Tak, teď k tomu pletacímu stroji ukážu ti, jak vypadá. Já mám teda Ady, ukážu ti přímo krabici, mám ji takovou, mám v tom ještě schované i věci, teď jsem teda všechno vyndala. A těch strojků je více, je Ady, je Sencor, ještě máte možnost, vím, že si kupují holky i z AliExpressu, takže záleží na vás, po čem vy šáhnete. Pokud byste chtěli přidat na Facebooku do skupinky, která se zabývá pletacími strojky, nebojte se, napište mi zprávu a pošlu vám potom odkaz. A takhle vidíte krabici, kterou vy dostanete, v ní ten stroj máte. Přijde vám teda rozložený, ale nebojte se, skládání není žádná věda, skládání znamená pouze tyhle nožky, které tam dáte a našroubujete. Já totiž používám ten stroj, takže ho mám většinou položený, buď ho mám daný na gauči, na stole, nebo holky s ním třeba jedou na koberci. Existují totiž k němu, to máte potom v té krabici. Já si ji tady otevřu. Existují k tomu na přidělání ještě takové stojánky, takové šroubky, jsou dva. A pak ho mám, se mi to zatoulal, zatím jsem je nepoužila. Jo? Možná na ně přijde čas, možná ne, kdo ví. Takže máte možnost si to přidělat k nějakému pevnému povrchu, ke stolu, kde vám to prostě půjde zaháknout. Takže můžete to tam nechat, takhle se vám to o to zapře. Takže tohle máte možnost, to máte v rámci toho balení. Stejně tak v rámci balení jsou, nebo je návod, tím, že je z Německa ten stroj, takže návod není v češtině, nevadí to. Když se do něho podíváme, tak tam máte vlastně obrázky a text. Je tam spousta obrázků, takže nemusíte mít strach. Myslím si, že pochopíte i z těch obrázků, co máte dělat. A jedna věc je psaný návod a druhá věc je na to spousta skupin, jak na Facebooku, tak i právě tady na YouTube. A já k tomu chystám vám natáčet taky videa, takže nebojte, budete vidět za chvilku, jak na to. Ukážu vám, jak se příze nahazuje, jak to sundat a jsou různé vzory, různé možnosti, co s tím provádět. Takže tady je takový malý psaný návod u toho. Máte k tomu i náhradní jehly, což je super, když se vám teda nějaká zlomí. Jsou bílé a černé. Ten důvod je jednoduchý. Ty černé jsou tam tři celkem v tom strojku. A to z toho důvodu, že ta černá vlastně označuje začátek. Je to nejlepší si řídit a mít jako tu první jehlu. Ono i vám to u toho, když já vám to ještě ukážu, když tam vlastně malete, tak vám to trochu přeskočí. To, aby se viděli vlastně, že už končíte nebo začínáte řadu. A je tam ještě taková jehla, tak teď mi to tu vypadlo, je tam jehla, která má mírně zahnutý zobáček a je to z toho důvodu, že se potom ta očka z toho lépe sundávají. Pokud máte jakoukoliv jehlu, buď plastovou nebo klasicky z šití, takové ty veliké, tak klidně použijte. Jo, je to jedno. Jenom tím, že je to zahlý, tak se to dělá lépe, ale pokud máte rovnou jehlu, tak prostě ten grif se za chvilku naučíte. Tak, tohle schovám a podívám se, jo, a ještě tu mám stupery. Stupery jsou takové zarážky dvě,
které se dejí potom na ten strojek, a je to z toho důvodu, že vy buď můžete na něm plést dokola, jedete vlastně furt do kolečka, a nebo je tady kouzelné takové tlačítko, kterým si to můžete přepínat, takhle. A tím si přepínáte, pokud, jestli chcete háčkovat dokola, anebo jestli budete háčkovat vlastně tam a zpátky. To znamená, že vám to pojede sem a zase zpátky, tam a zpátky. Pokud ale nechcete využít všechny ty jehly, které tu máte, tak si tam právě můžete dát ty stopery, ty zarážky. Ono se tu vlastně tady na tohle se vždycky navlíkne. A díky tomu stoperu vám to vlastně dál nepojede. Takže ono se to v tom místě zarazí a zase vás to tahne zpátky. Takže k tomu se ty stopery využívají. Můžete na tom dělat čepice, šály, můžete na tom dělat třeba pončo, svetry, dělají se i hračky, takže využití je opravdu veliké. Jenom to chce třeba trošku hledat, a nebo pokud jste kreativní, tak i vaši inspiraci. Určitě na tom sami můžete vymyslet spoustu návodů a můžete si takhle rychle něco uplést. A teď k tomu stroji. Ten stroj, jak jsem říkala, má tady takové jehly, na které se navléká příze. Potom tu má takový zobáček nebo navlékač na niť. Potom do toho vlastně tu niť strkáte a zacvakne se to. A jak točíte, tak ono vám tu niť samou vlastně tam pouští. Vy si to jenom přidržujete. Je lepší si tu niť přidržovat, protože vlastně ovlivníte to pnutí té nitě, jak se vám na to bude potom natáčet. Kdyby to bylo jen tak, že to necháte volně, tak se může stát, že ta očka nebudou pravidelná a bude to potom na tom vzorku samozřejmě vidět. Máte tady velkého pomocníka a to je počítač. Nevím, jestli to jde dobře vidět. Počítač hřad, kdy vlastně tady tímhle svým kolečkem se to zase dá vynulovat, ale počítá vám to ty řady samo, což je super. A hlavní věc, kterou vy vlastně děláte, je, že vy takhle točíte, pořád takhle točíte, vidíte, jak ty jehly se tam mění. A tady jsem dělala k místu, kde jsou ty černé jehly, tady se vlastně začíná ta nit navlékat a teď uslyšíte to takovéto rupnutí, které označuje začátek. Tak, jo, tady vám to označilo to, že jste dojeli a že vlastně začínáte znovu. Takže vy vlastně pořád takhle točíte do kolečka a furt jenom točíte. Pokud budete stále točit, tak vám to udělá jednoduchý pletený vzor. Mám pro vás na ukázku jednu čepici, druhou mi dcera teďkom zabavila. Ta vypadá takhle, dělám teďko mimoně. Na toho mimoně vám udělám i návod, protože jak vidíte, tahle se mi úplně nepovedla. A to, protože mám tu modrou část až moc dlouhou. Takže když to dcera nosí, tak nebo nosila teďko, ještě nejsem stihla oči dodělat, tak to měla takhle i podhrnuté a zahle. Protože ta čepice je oboustranná a z jedné strany je taková a z druhé strany je modrá. A zase můžete si to ohnout a mají čistě modrou. Z téhle strany je žlutá. Takhle vám ukážu, jak vlastně vypadá ten vzorek. Tak, jo, je to klasické pletení. Budu k tomu ještě přidělávat oko, protože určitě jste poznali mimo ně. Takže mám jedno oko, ještě musím druhé přišít, takhle bude ještě druhé oko. Jo? A teď ještě, jak dlouho to trvá, v průměru taková čepička a vám bude trvat okolo hodinky, záleží, jak rychle potom točíte, s kým to děláte, jestli to dělají děti, jestli to děláte vy, ale za hodinu máte tu čepici hotovou, což si myslím, že je pecka, protože pletená si myslím, že by asi trvala déle, nevím, nepletu, takže nedokážu posoudit, ale háčkovaná by trvala 100% déle, takže doporučuji, je to super, ušetří vám to spoustu času. A tuhle čepici teda jsme pletli i s dcerou, takže zvládnou to i děti, nemusíte mít z toho strach, je to super, že se naučí vlastně tu zručnost. A příze, která je vhodná na tenhle ten strojek, tak je to vlastně jakákoliv vlna od, teďkom přemýšlím, kolik tam bylo, buď od 3 nebo od 4 tloušťky do 8. A já jsem zvolila tenčí. Je to uděláno s Ellen Baby a Ellen Baby batik jsem ještě dělala, ta tady teda není, tu má ta starší na sobě. A ta příze je taková slabší, protože já jsem chtěla, ať to mají teď na ten přechod do toho jara nebo naopak potom na podzim. Nechtěla jsem vyložit zimní čepici. Pokud samozřejmě budete mít čepici
nebo můžete použít, jsou oblíbené příze, tak je oblíbená příze tulip, nebo oblíbená příze třeba everyday, a pomocí toho vlastně můžete dělat i různé melíry, nebo zkoušet melírované příze, jakoukoliv přízi, která prostě má tu tloušťku v tom rozmezí, tak na to můžete použít. Jenom musíte počítat s jednou věcí, a to klasicky, co máte i u háčkování. Tím, že ta jedna příze je tlustší, jedna je tenší, tak samozřejmě vám to udělá jinou i tu jako hutnost té čepičky. A je tam taky trochu jiná spotřeba a celkově může třeba těch počet řad být jiný, menší, protože tak jak u háčkování, každá příze vám udělá jinou délku toho vzorku. Takže i u toho potom, když budete třeba koukat na různé návody nebo snažit se něco sami udělat, a budete to dělat z jedné příze, potom budete zkoušet jinou přízi, tak musíte počítat s tím, že každá vám udělá trošku jiný rozměr, což teda doporučuji potom začít si to psát. Napište si třeba, jakou přízi jste použili, na jakou velikost, kolik jste tam měli řad. A potom, když se k tomu budete kdykoliv vracet, tak nemusíte znovu hledat nebo znovu zkoušet. Myslím si, že to je dobrý. Takže na ukázku ještě je taková čepička, jo, co můžete sami dělat. Kdo by nechtěl dělat jenom takovou jako obyčejnou pletenou, myslím si, že je to super, hlavně když máte melírovanou přízi, nebo když chcete právě něco udělat tak jako já tady k toho mimoně, tak dají se samozřejmě na tom dělat i ty vzory. A ten vzor uděláte tak, že jak máte tady ta očka, různá ty jehly, teď to tu rupne, tak vy to můžete třeba obmotat, jo, nebudete mít tu přízi tady zaháknutou, ale budete ji mít potom v ruce a budete obmontávat, viděla jsem třeba dvě, že se obmontají, tři, a udělá vám to různé vzory. Na to jsou teda videa, která můžete už teď dohledat. Já samozřejmě budu zkoušet, co vyzkouším a osvědčí se mi, tak vám budu i natáčet, a si to pak můžete sami vyzkoušet. Takže není dáno a řečeno, že tím musíte dělat jenom jeden vzor a jenom furt do kolečka, nejste tam vymýšlet různé věci. Pokud vás cokoliv bude k tomu pletacímu strojku zajímat, napište mi, jinak samozřejmě budu ráda, když dáte like tomuhle videu, budete odebírat kanál, ať vám neuteče žádné další video, a já vám natočím v tuhle chvíli, jak vlastně si tu přízi na to nahodit, protože ten začátek je opravdu důležitý, ať vám ta čepička pěkně sedí. Budete tam mít návod, jak vlastně tu čepičku udělat, jak si uděláte úplně jednoduchou čepičku, i jak se ta čepička sundává, protože to sundování je taky důležitý. Pokud vám z toho to očko sjede a ujede z té jehly, tak jste v háji a musíte to dělat znovu. Nebo zatím jsem nepřišla na to, jak to udělat, jak to očko dát zpátky a jak si to tam znovu nahodit. Pokud vám to očko ujede v momentě, kdy vy pletete, tak a všimnete si toho po chvilce, tak ono se dá takovým jako způsobem se dá zpátky vlastně na tu jehlu nahodit, takže nemusíte mít strach, že pokud vám ujede oko a vy si to včas všimnete, tak to ještě můžete dát zpátky a nemusíte to celé párat. Horší by bylo, kdyby vám to ujelo někde na začátku a vy se si to všimli na konci čepičky, tak si myslím, že jednodušší by to v tuhle chvíli bylo možná i celé shodit a udělat to znovu, protože to očko vlastně se tam prokládá pomocí buď háčku, anebo vlastně takové té pletací jehly a prochází vlastně tím dílkem. Tak, to je za mě v tuhle chvíli všechno. Pokud máš jakýkoliv dotaz, píš do komentářů, klidně mi napiš zprávu, neboj se, a já se budu s tebou těšit u dalšího videa. Doufám, že se ti moje video o pletacím mlýnku líbilo. Budu moc ráda za like, za sdílení, a když dáš odebírat tento kanál, tak ti už neutečou žádné novinky, které se týkají jak pletacího mlýnku, tak i ostatních věcí, které já pro tebe natáčím, ať už se to týká klasického háčkování, jsem tam i návod pro šití, ve kterém jsem teda začátečník, ale taky i nápady v rámci kanvy a designu.